Obinávod, stavba konstrukce sádrokartonových příček. Na suché stavbě je výhodné, že nemusíte používat mokrý stavební materiál. Přesto potřebujete dost nářadí a materiálu. Nůžky na plech, tušku a svinovací metr, vodováhu, zednickou lať, kladivo, vrtací kladivo, různé vhodné profily, sadu úhelníků pro zárubně dveří, hmoždinky a těsnící pás pro konstrukci. Čím silnější sádrokartonová stěna je, tím poskytuje lepší izolaci a ochranu před hlukem. Proto jsou v nabídce různě široké profily v šíři od 50 do 100 mm. Na podlaze a stropě si vyznačte průběh budoucí stěny. Nezapomeňte přitom naplánovat otvor pro dveře. Pokud těsnící pásku nalepíte přímo na podlahu a nikoliv na podlahové profily, usnadní vám to orientaci. Za pomoci zednické latě vyznačte průběh dělící stěny na stěnu stávající. Teď si rozložte UV profily potřebné pro podlahu a strop. Nůžkami na plech je zkraťte na potřebnou délku. Než profily sešroubujete, natáhněte na ně po celé jejich délce izolační pásku. Pokud máte podlahové topení, které brání upevnění profilu hmoždinkami, musíte UV profily nalepit. Jinak vrtejte přímo skrz UV profil do stropu a podlahy a vsaďte natloukací hmoždinky. Na svislé stěny jsou třeba CV profily. Přiložte je ke značkám na stěně a přišroubujte nejméně na třech místech. Nyní následují profily pro vlastní konstrukci příčky. Důležité je přesné svislé zaměření. Odstup svislých profilů musíte přizpůsobit velikosti desek a směru jejich osazení, tedy na výšku nebo na šířku. Otevřená strana CV profilů míří vždy na stejnou stranu. Nasaďte je dole do UV profilu a pak je zasuňte do stropního profilu. Nyní si zařízněte správnou délku pro dveřní překlady. Zkrácený dveřní překlad nasuňte mezi dva stabilní UA profily a prozatím je připevněte lepící páskou. Opěrnou konstrukci pro dveře postavte na naplánované místo a zafixujte nahoře i dole úhelníky, které připevníte hmoždinkami. S pomocí vodováhy a dřevěného metru vyrovnejte dveřní překlad ve výšce potřebné pro dveře. Konstrukce je nyní připravena pro sádrokartonové desky. Jak na to, se dozvíte ve videu Návod na připevnění sádrokartonových desek.